start with a very, very strange collection from Mexico. A začneme velice zvláštní sbírkou z Mexika. I was always the one who said, I don't talk about extraterrestrials or UFOs as long as I don't have a guarantee or an approval. Byl jsem jeden z těch, kdo vždycky říkali, nechci mluvit o mimozemšťanech nebo UFO a podobných věcech, dokud nebudu mít skutečně zaručený důkaz. Because I think that we had many times high civilization already in the past on Earth. Yeah. Ale uvědomil jsem si, že v minulosti jsme tady několikrát měli civilizace mimozemského původu. There are some researchers like everybody knows Erich von Däniken. For him, everything are the alien. Byli zde badatelé, jako například Erich von Däniken, podle kterého je všechno mimozemského původu. So I said I don't talk about aliens or extraterrestrials. A i proto jsem si řekl, ne, já nebudu mluvit o mimozemšťanech a... So 3 years ago I received an email, top secret, with 10 photographs. Před 3 lety jsem dostal e-mail s upozorněním, že jde o maximální tajemství a bylo tam 10 fotografií. When I saw the pictures, immediately I thought this is a completely hoax. Když jsem viděl ty fotografie, tak jsem si říkal, to je podvržené, to je jednoznačné. Because it was too good to be real. A protože je to příliš dokonalé na to, aby to bylo skutečné. So this photo is a very old photo from 1876. Tohle je fotografie z roku 1876. The French researcher Le Blanchon found in Mexico, in about 7 meters steepness, he excavated the first time a so-called chuck mole. Francouzský badatel, jehož vám jste právě slyšeli, na 3 vykopávkách nalezl v Čakamole tuhle sochu. Until now, for the Mexican archaeologists, chuck mole most probably was used to take out the heart from the killed people and put on his stomach, because he is sitting in this position. Předpoklad byl, že ta pozice je dána tím, že jde o zobrazení člověka, který byl zraněn v oblasti břicha a je takto skrčený. When I received the 10 photos, I made a contact to this lady in Mexico and I asked her why she is sending me those pictures. Když jsem dostal zmíněný e-mail, tak jsem se zeptal ženy, která mi ho poslala, proč mi tyto fotografie poslala. She informed me that her friend is a farmer and he found on his ground an underground tunnel, and inside this underground tunnel he found over 3,000 artifacts. Napsala mi zpátky, že její přítel našel na svém pozemku podzemní chodby, v nichž bylo asi 33 000 artefaktů. The farmer is too scared. She informed me that when the government might know about this, they might take his land and the artifacts. Tento její přítel byl farmář a řekl, že se natolik bojí vůbec s těmito nálezy přijít na veřejnost, že bál se, že by ten pozemek, že by ho vyvlastnili. And she was a long time thinking whom she could contact. Then she saw an interview, or several interviews I did, and she got the impression that I might be the right person. A tato žena se mnou viděla několik interview, takže usoudila, že bych byl asi ten správný člověk, na kterého se v této věci obrátit. So I told her 10 photographs is not enough to believe that this collection is existing. She should send me more informations.
Odpověděl jsem jí, že 10 fotografií není dostatečný důkaz o existenci této sbírky, že je potřeba mnohem více fotografií. Until now I received more than 1,000 photos of different artifacts. Do této chvíle mi přišlo asi 1000 fotografií nejrůznějších artefaktů. And 3 years ago, I decided to show some of these photographs in a conference together with Nassim Haramein, the physicist from Hawaii. Před 3 lety jsem se rozhodl ukázat tyto artefakty na konferenci s Nassimem Harameinem na Havaji. And I said, please, no photos and no video, because I knew big problem would appear. A zakázal jsem jakékoliv fotografování nebo natáčení, aby jsme se vyhnuli k problému. But one man did a filming, and he was putting the film on internet. Ovšem jeden člověk to nerespektoval, dal to video na internet. And even the alien and UFO fans, they called us liar, stupid, fakers and whatever. A dokonce i fanoušci mimozemšťanů a UFO nás označovali jako zalháře, podvodníky a podobně. Out of these 3,000 pieces, 2,500 pieces are stone from small size up to this size. 2500 artefaktů z těch 3000 jsou v této ukázané velikosti z kamene. And 500 pieces are made out of a material which is called kaolin. A 500 kusů je z kaolínu. Kaolin is used for porcelain production. Což je materiál, ze kterého se vyrábí porcelán. So that means these 500 pieces, to do each piece, they have to do a negative form, a molding form, and then they have to make the form. A aby vznikly, v rámci toho postupu vytváření těchto artefaktů je třeba vyrobit napřed ten model, potom formu, do které se to odlévá. And the pieces are also from small size up to 50 centimeters. A ty kousky jsou až 50 cm velké. And here you see one of these kaolin pieces, the so-called chakmol, and he is holding something in his hands. Tady vidíte jednu sošku z těch 500, čakamol, a vidíte, jak něco drží v rukou. Russian scientists found out that this would be the perfect position for space traveling. Ruští badatelé zjistili, že by to mohla být optimální pozice pro cestování ve vesmíru. This chakmol has holding something on his stomach, which looks like, let's say, a bigger iPad or something like this, because you can see a face on it. Tahle chakmol drží na břiše něco, co vypadá trochu jako iPad. Here is a close-up of this chakmol. Tohle je detail. That's another one, and you can see it looks like he has something like a space uniform or something. A tady se zdá, jako kdyby ta soška měla na sobě skafandr. Here another chakmol. Tady další. Another one. These are all now made out of stone. A tyhle už jsou, jak vidíte, z kamene. And when one thing, it was negative that the video was shown on YouTube, but there was also a positive reaction. Zmínil jsem negativní reakce na video zveřejněné na internetu, ale byly tady i pozitivní reakce. Mexican indigenous people watched the interview and they said, we have also such pieces already since generation. Mexičani, kteří viděli toto video, řekli, ale my máme taky takovéhle věci. And now we know already about 4 different collections in 4 different Mexican states.
Takže nyní máme k dispozici 4 podobné sbírky ze 4 mexických států. And one of those collectors, they did special tests on the stone ink carvings. Jeden z těchto vlastníků sbírky udělal speciální testy toho vyrytého vzorce. And they found out that the stone is overlaid with a very, very thin material without color, like a protection. A zjistil, že ten kámen má na sobě vrstvu bezbarvou, která slouží jako jakási ochrana. Here you can see another chuck mold up there Vidíte další chuck mold with an elongated skull. S prodlouženou lebkou. This one inside something, also in the same position, and he is raising, and there are many pieces where always the person who is on this stone always raising the left hand. Tady vidíte, že ve stejné pozici je změna s tou levou rukou. Je to levá ruka, kterou některé ty sochy mají. And sometimes I make a joke. I'm very happy that they are raising the left hand and not the right hand, because then I would have a problem. A někdy vtipkuji, že je skvělé, že zvedají levou ruku, protože kdyby zvedali pravou, mohl bych mít problémy. Here you have many pieces which are looking like flying objects. Tady máte spoustu předmětů, které vypadají jako letající předměty. In some of them you can even see the windows and someone looking out. Tady dokonce vidíte okénka s obličeji v nich. And this one is very interesting because you have the sun eruption, and in the sun eruption is a flying object. Tady vidíte hodně zajímavý obrázek se sluncem, na kterém je erupce, a tam v tom slunci je i letající objekt. And there are already NASA pictures where you can see sun eruptions, and close to the sun eruption there is something like a spaceship. A to vidíte někdy na těch fotografiích, jako kdyby na slunci, na kterém jsou erupce, byl jakýsi letající předmět. And Nassim Haramein thinks that the sun is a kind of stargate also. Nassim Haramein se domnívá, že slunce slouží jako jakási hvězdná brána. Here you can see even a person with a long skull and very big eyes sitting inside this flying object. Tady vidíte, jak v tomto létajícím objektu sedí člověk s prodlouženou lebkou a velkými očima. Here, I mean, as I said before, those pieces are too good to be real, but they are real. Jak jsem dřív říkal, tohle je příliš dokonalé, aby to bylo pravda, ale oni jsou skutečné, ty předměty. Here again, the piece from before, in the chuck mold position. Tady je zase ta pozice typická pro chuck moldy. Here again, the sun with some eruptions. Here you have a wormhole, a black hole, and flying objects. Tady máte opět slunce s erupcí a černou díru s letajícími předměty, objekty. Here again, a wormhole. This might be the Earth, because here you have the atmosphere. Pardon, nebyla to černá díra, ale červí díra. Tady je opět červí díra z Earth, z atmosphere. Yeah, that's most probably the Earth with atmosphere. This one, it looks like a comet is coming down to the Earth. Here again, the planet Earth with the atmosphere, and up there, a person with a space suit, again raising the left hand. Tady to vypadá jako kometa, která se blíží planetě Zemi, letající objekty a nahoře pozice kosmonauta ve skafandru opět se zvednutou levicí.
And unfortunately, Valery this time in the conference, he didn't talk about his research in Russia and some videos even. Škoda, že včera na této konferenci Valery nezmiňoval ruský výzkum. Valery, can you say something about it? Valery, můžeš něco říct o tomhle? No. It's not a 2 hour. Yeah. For me, it's very, very interesting because, first of all, you see it's Northern Pole. The spacecraft appears there. And yesterday I told. Složitá věc. Vidíte, že je tam znázorněn severní pól. Because this is the biggest stargate on the planet Earth. Na planetě Zemi je severní pól největší hvězdnou branou. Then, what you just meant, just recently, a couple of years ago, you probably have heard there was a meteorite explosion over Chelyabinsk. Určitě jste slyšeli o meteoritické explozi nad Čeljabinskem. And there is actually video, and if you actually like, I can show this video later, just maybe even with a sound. Existují o tom i videa, můžeme, když budete mít zájem, později i toto video promítnout. When you can see like a meteor is flying and behind it appears UFO, hits it, exploded and fly away, so destroy it. Na těchto záběrech vidíme, jak letí meteorit, za ním letí UFO, dojde k explozi a UFO ulétá pryč. It means that watching us and defending us, my friends. Thank you. Což znamená, že nás sledují a chrání. So you see, these pictures are older than the video which was done in Russia. So that means comet coming down, followed by a UFO, and maybe this UFO protects the Earth. Tady to vidíme, že k Zemi se blíží kometa, za ní UFO a je možné, že UFO chrání Zemi. Then here again, very strange, this person. A tady zase máme velice podivnou postavu. And this is one of the most interesting pictures. A tohle je jeden z nejzajímavějších obrázků. Because here you see the sun. Tady vidíte slunce. Sun eruption with UFO. Sluneční erupci s UFO. Here most probably the Earth. Tohle nejpravděpodobněji bude Země. But here you have a long, dark triangle. A tady vidíte velký temný trojúhelník. And this was one of the first pictures I received. A tohle je jeden z prvních obrázků, který jsem dostal. And about 2 years ago, there appeared on internet a NASA picture. A asi před 2 lety se na internetu objevil obrázek pořízený NASA, Showing the sun with a long, dark triangle in it. na kterém bylo slunce s velkým černým trojúhelníkem. But as I said, this picture is older. Ale jak jsem řekl, tento obrázek je starší. Then here another one with the sun eruptions and a flying object. To je další se slunečními erupcemi a letajícím objektem. The form of a UFO with windows looking out persons. A tady je UFO s okénky a s lidmi. Here different star planet system. A tady je jiný planetární systém, soustava. Here you see several different masks. Tak vidíte několik různých masek. And this is a stone mask with semi-precious stone mosaic on it. A tady máte masku s polodrachokami, je to taková mozaika. And as Nassim and myself were attacked on the internet that we are big liars, Na internetu jsme byli napadeni, že jsme podvodníci. we got the allowance from the farmer to take 2 of these masks
to the University Tucson in Arizona. Dostali jsme od majitele tohoto nálezu, toho farmáře, povolení, abychom 2 z těchto masek odnesli k výzkumu do Tucsonské univerzity. And the scientists found out that they used organic material for gluing the mosaic. A vědci zjistili, že ke vytvoření mozaiky bylo použito slepovacího materiálu organického původu. And they did age dating, because organic material we can do age dating. A s organickým materiálem máme tu výhodu, že můžeme udělat datovat stáří. And the result is one mask, the age dating is 8,600 years plus minus 100. A výsledkem bylo, že jedna maska byla stará, její stáří bylo odhadnuto na 8600 let, plus minus 100 let. And the second one 14,200 years plus minus 100. A druhá maska byla odhadnutá na 14,200 let, plus minus 100. On the reverse side of this mask you have a flying object and something like a sarcophagus with someone inside. Na rubu této masky je letající objekt s jakýmsi sarkofágem. And you know many of the UFO movies, they are showing that traveling in space in a kind like a sarcophag. A znáte z různých filmů o UFO, že se v korábech ve tvaru sarkofágu. Then different beings with long skulls. Tohle je odlišná bytost s dlouhou lebkou. Very big eyes with inlays. Velké oči vykládané. And many of the bodies showing there, they always are using the hands like many of the pharaohs. A mnohé ty postavičky mají podobnou pozici paží jako egyptští faraoni. Here something like a spider, and it looks like everyone who was flying over the Nazca lines, there are also some symbols like this on the bottom. A tady vidíte pavouka, který se velice nápadně podobá pavouku na skalní stěně nad Nazcou. Another mask, front side. Další maska ze předu. And on the reverse side, you have again flying object and even the stairs going up. A na rubu opět letající objekt a dokonce i schody nahoru. Another front side of a mask. Další přední část masky. On the reverse side, here a comet coming down. He is holding the hand. Could be the Earth protecting. A na rubu vidíte kometu, která letí dolů a ruka míří pravděpodobně k Zemi. But again, good that he is raising the left hand. A opět podotýkám, fajn, že je to levá ruka, která se to zvedá. This is a very interesting one. You can see that he has something like looks like space suit and a helm, and he has a child in his arms, also with a perfect precise seeing that this is a kind of helmet. A tady vidíte postavu ve skafandru, včetně helmy, která drží v ruce dítě, které má také na hlavě helmu. Another mask, front side. Přední část další masky. And on the reverse side, you have the flying object. Someone is coming out of the flying object. He is holding something in his right hand. Could be the Earth protecting against the comet coming down. A zase na rubu vidíme letající objekt, z níž vystupuje postava, která v ruce drží Zemi a levou rukou ji ochraňuje před blížící se kometou. So that could be another explanation what Valerie just before said. It's filmed on video that the comet is coming direction Earth, followed by a UFO, and the UFO is shooting the comet, and the comet is exploding. A
tohle je něco podobného, jak říkal Valery, že když se natočilo video, jak se blíží kometa k Zemi, zasáhlo UFO, které ji rozstřelilo a ochránilo tak Zemi. Another mask with the third eye inlaid with a precious stone. Další maska s polodrahokamem na čele. And the farmer is a very, very honorable guy because many of the pieces they have gold and precious stone inlays. A ten farmář je velice poctivý člověk, protože mnoho masek je vykládáno zlatem, například oči. It would be easy for him to break out the precious stones and the gold and to sell it. Nebyl by pro něj problém, aby to zlato vydlouval a prodal ho. But he doesn't do it. A tohle on neudělal. And on his ground there are still 2 underground tunnels which he did not open yet. Na jeho pozemku jsou ještě 2 podzemní chodby, které dosud neotevřel. And in the second part of July I am flying with Nasim Haramein there, and maybe we have a chance to open one of the other tunnels. V druhé polovině července tam s Nasimem Haraminem letíme a možná budeme mít šanci otevřít ten druhý tunel. Here you see another type of human being with very big eyes holding a child in his arms. Tady vidíte další typ postavy, bytosti, která opět drží dítě v náručí. This is one of my favorites because you can see that this guy is inside something, and you can even see the glass of his helmet, and again holding something in his hand and raising the left hand. A tohle je jeden z mých nejoblíbenějších artefaktů, kde vidíte, že skutečně ta postava je uvnitř čehosi a má na sobě skafandr. Ze strany vidíme, že tam je skleněný průhled v té helmě a opět zase má zvednutou hlavu, drží v ruce. Nasim is still trying to do at least one or 2 other tests that we have the final approval that these pieces are definitely old and original. Nasim Haramein se snaží prokázat, že tyto kousky, tyto objekty, předměty jsou skutečně staré a autentické. But you have to agree that those pictures are too good to be believable. Ale budete souhlasit, asi když řeknu, že jsou příliš dokonalé tyto artefakty na to, aby byly věrohodné. Here again, very strange one, comet coming up to this planet. Here is the UFO, one guy with very big eyes. Tady zase vidíme letající objekt vlevo a potom tu kometu stoupající k planetě a postavu s obrovskými očima. And then there are some pieces showing like a sarcophagus. A potom je pár předmětů, které zobrazují sarkofág. This is a close-up. You see, these are different stones. So along the artwork is very, very good. A tohle je detail, vidíte, že je tam použito 2 druhů nebo různých druhů kamene a je to velice precizně vytvořeno. And here you can see that it is a kind of sarcophagus. Tady vidíte i víko od sarkofágu. And on one side you see here again planets and a kind of flying object UFO. A tady vidíte opět planety a letající objekt, nevím, UFO. Maybe some of you read in the internet a few weeks ago in Mexico the announcement was done that they found an underground tunnel going under the Quetzalcoatl pyramid. A možná, že jste na internetu zachytili zprávu, že byl objeven tunel, který vede pod Quetzalcoatlovou pyramidou. The American archaeologist Neil Stiddy, he found this tunnel several years ago. Neil
Steedy, americký archeolog, tuto chodbu objevil před několika lety. He sent me last week a PowerPoint presentation with all the things they found inside this tunnel. A poslal mi minulý týden PowerPointovou prezentaci toho, co všechno v té chodbě našli. Hundreds of artifacts, Stovky artefaktů, several gold balls, několik zlatých koulí. and he told me on the telephone they found something very special. A telefonicky mi řekl, že našli také něco velice speciálního. He promised 6 months not talking about it. Slíbil, že o tom 6 měsíců nebude mluvit. In 6 months he can tell me what additionally they found. A za 6 měsíců, že mi řekne dodatečně, co našli. It will be a big sensation. Řekl, že to bude velká senzace. But one thing what the Mexican archaeologists announced a few weeks ago, that they found mercury in the tunnel. Mercury. Ale co zveřejnili mexičtí badatelé, bylo, že v tunelech našli merkurium je I was in Teotihuacan 3 times, and I got friend with the archaeological chief, with the chief archaeologist of the whole archaeological area, with Nestor Paredes. I was there 3 times. Byl jsem tam 3krát s Nestorem archeologie. Nestor Paredes. Aha, sorry, takže s archeologem, který se jmenuje Nestor Paredes. And he told me already many years ago that he found a tunnel from the Sun Pyramid to the Moon Pyramid. Už před několika lety mi řekl, že našel tunel, který propojuje podzemí, sluneční a měsíční pyramidy. And in the tunnel he found a stone box. A v tunelu našel kamenný box. And when he opened it, he was shocked because the stone box was plain filled with liquid mercury. A když otevřel, zvedl víko toho boxu, tak byl opravdu v šoku, protože box byl plný takové rtuti. And you know the oldest Indian Mahabharata and the Vedas, the translation is talking about the flying objects, the so-called vimanas. Pravděpodobně víte, že ve Védách indických se hovoří o letajících strojích, kterým se říkalo vimana. And there are also old drawings of the vimanas. A existují také velice staré kresby těchto letajících. And the translation says that the vimanas used liquid mercury for flying. A v překladech je uvedeno, že jako pohonná látka sloužila právě taková rtuť. Now we have thousands of Mexican artifacts with UFOs. A my tady máme tisíce mexických artefaktů zobrazujících UFO. The government announced officially that they found mercury in the tunnel. Mexická vláda oficiálně oznámila, že našli rtuť v tunelu. So I think puzzle by puzzle together, maybe one day we get a final picture. A když si takhle postupně ty kousky skládáme, tak můžeme mít naději, že jednoho dne budeme mít celkový obraz. Here you have step pyramids. Tady máte ty stupňovité pyramidy. And also flying objects. Opět letající objekty. Here you have different figurines. Různé figurky. And here you can see these inlays are gold, pure gold. Které jsou vykládané zlatem. And some of precious stones. A také drahými kameny, drahokameny. A poor farmer cannot make 3,000 pieces, 500 of them molding and making only one piece. That means each piece is a hell of a work. Chudý farmář skutečně nemohl vyrobit tolik tisíc těchto artefaktů z takto drahocenného materiálu.
And even some of them with gold inlays and precious stone inlays. He wouldn't have the money. Včetně toho vykládání zlatem a drahokami, na to prostě by neměl peníze. Here another very interesting human being with very big eye, and he is holding one skull, but very strange skull in his hands. A tady máme zase zvláštní postavu bytosti, která drží v ruce dost podivnou lebku. And here you have exactly the form of this skull which he was holding in his hand. A tady máte tento typ lebky, kterou drží ta postava v ruce. This is my favorite piece. To je můj oblíbený kousek. Because here you can clearly see behind the glass the face and the spacesuit. A tady jasně vidíte sklo na skafandru a celý ten skafandr. So I mean those pieces are definitely too good to be proved, to be believed, but we try our best to give to all of you the final approval that all these pieces are really old. Vypadá to až příliš dokonale na to, aby to bylo uvěřitelné, ale opravdu se snažíme, abychom vám dokázali, že to je autentické, že to staré. Now we are talking about the age of human being. A teď se vrátíme k tématu, jak dlouho jsou lidi na Zemi. This picture was made at the Biloxi River in Texas. Tenhle snímek byl pořízen u řeky Biloxi v Texasu. Showing human footsteps parallel to dinosaurs' footsteps. Kde se vedle sebe nachází lidský otisk nohy a dinosauří otisk. One of the footsteps they took out, and of course the official archaeologists said immediately the creationists made these footsteps to make people believe that humans are older and Darwin is wrong. Jeden z těch otisků nohy byl vzat z té skály k prozkoumání, nevím přesně, jak to bylo, a vědci samozřejmě řekli, že to je umělý výtvor, který má lidi přesvědčit o tom, že lidstvo je starší, než říká Darwin. So the Creation Evidence Museum in Texas, they cut the footstep in different parts. Jo, byli to ty kreacionisti, jak se říká, kreacionisti. And they found inside wormholes which are exactly like the foot form. So that means definitely not artificial made, it's a real human footstep. Jo, tam byl ten spor s těma kreacionistama, kteří... Cože? Darwinisti a kreacionisti. No, ale tady tohle jsou kreacionističtí vědci, kteří rozřezali, když jsem to dobře pochopila, ty stopy a zjistili, they cut it through and they found out that inside the stone were wormholes which were deformed exactly in the form of the foot. Wormholes. Aha, zjistili, že na tom průřezu jsou jakoby chodbičky po červech, které se deformovaly přesně tak, jak by se deformovaly v hlíně, kdyby na ně vstouplo, tam bylo nějaké záleží. And this shoe print was found also in Texas. Tento otisk nohy se nalezl také v Texasu. The negative and original print. Negativ a původní otisk, vidíte? And they found out that here were trilobites. Zde vidíte trilobit, který se tam nalezl. Crashed through the weight. Který byl rozdrcen tím tlakem.
But officially science says that trilobites disappeared about at least 200 million years ago. Ale oficiálně podle vědců měly trilobiti vyhynout nejpozději před 200 miliony let. That's a close-up. Tohle je detail. And here you see the cut of the footprint from Biloxi River. So they could prove that the wormholes inside were deformed exactly like the footprint form. So that means definitely original. A tady vidíte, jak se ty průřezy stopou nebo respektive půdy, skamenělé půdy pod stopou, tam je deformace těch červých chodbiček přesně v tom tvaru, jak by nastala, když by se na hlínu, když by se na ní stouplo. That's a close-up of the shoe print, of the footprint cut. Detail toho průřezu. Also, this piece is at the Creation Evidence Museum in Glen Rose in Texas. Tohle je otisk ruky, který se také nachází v tom Creation Evidence Museum, což je muzeum pro důkazy o stvoření světa, to je proti těm evolučním. I showed 2001 when I did first time in Vienna the exhibition Unsolved Mysteries. I showed 6 original pieces from the Creation Evidence Museum, and you can imagine how the scientists were fighting against me. Snažil jsem se právě nějaké tyto předměty z tohoto muzea prezentovat nebo analyzovat a věci z toho se líbilo. This iron pot was found 1948 inside a big coal block which they took out fresh from the mountain. Tahle železná nádoba byla nalezena v roce 1948 ve velkém bloku uhlí. The coal is dated, geologically dated, 65 million years. Uhlí bylo geologicky datováno do doby před 65 miliony lety. And you could see on the iron pot the petrification of the coal was even printing the iron pot. Tady vidíte, že petrifikace toho uhlí, kamenění toho uhlí, ten proces poškodil i tu nádobu, je to viditelné. They did also at the Creation Evidence Museum some material checking, and you see here when the coal was petrifying, it was deforming the iron pot through the pressure of the petrification. Tam jsou všude stopy tlaku následkem procesu kamenění toho uhlí. Now we would have a problem because this was found inside the coal block. No a tady máme skutečně problém, protože tento umělý objekt byl uprostřed bloku, jednolitého bloku uhlí. Now we have 2 possibilities. Máme zde 2 možnosti. The geological dating of the coal is wrong. Můžeme si myslet, že geologické datování toho uhlí je chybné. The bigger problem we have if the age dating of the coal is right. Ovšem větší problém by nastal, kdyby bylo datování stáří uhlí správné. Because you know that the oldest high civilizations are 6,000 years. Protože přeci všichni víme, že nejstarší civilizace někdy před 6,000 lety. And this iron pot is the approval of a high or a higher civilization. Ovšem tato železná nádoba je důkaz o existenci vyšší civilizace. But then we have a problem of a missing link of more than 64 million years. Potom však máme zde problém, co týče té
spojovacího článku, který by pokryl těch 64 milionů let. But it would be very interesting for the work you are doing here. Where is Hannah? She disappeared. Because who could have made when those pyramids here? That must be long, long time ago. Tohle by samozřejmě souvisí s výzkumem, který dělá Hannah. Kdo vyrobil ty tunely? Muselo to být před těmi miliony let. Then a petrified finger. Tady máte z kamene prst. And now we are going to Santo Ekehomo Monastery, which was built 1620 in Colombia. A zde jsme v klášteře Ekehomo, který vznikl v roce 1620. This is close to a village which is called Villa de Je to blízko vesnice Villa de Leyva. You find there millions of fossils. Tam se našly miliony fosílií. Even big fossil animals. Dokonce velké zkameněliny zvířat. Professor Gutierrez, a good friend of mine, is the researcher in this area. Toto je můj přítel, badatel profesor Gutierrez. The monks who built this monastery 1620, they used even fossils to build the walls. To profesor zkoumá tyto fosílie a na tomto snímku jsou kameny, na kterých jsou vidět tyto fosílie a mniši při roce 1620 použili. And now it's getting problematical. A tady už máme problém. Because in between the fossils, you have a petrified pineapple. Protože mezi těmi fosíliemi máte skamenělý ananas. You have a petrified avocado. Skamenělé avokádo. Here is a close-up of the avocado. Tohle je detail avokáda. And Padre Huertas, a priest in Colombia, Kněz Huerta v Kolumbii, he passed, unfortunately last year, he passed away with the age of 94 years. Který bohužel loni zemřel ve věku 94 let. He was triple professor. Byl trojnásobný profesor. Professor for plants. Botaniky. Professor for, how you call it? Fossil plants. Profesor fosilní botaniky. Professor for anthropology. A profesor antropologie. And he did the research on those species. A zkoumal tyto Padre Huertas, he found at least 500 natural medicine. A nalezl přinejmenším 500 případů přírodní medicíny. He found a wonderful medicine against hepatitis C. Našel skvělý lék na žloutenku And many other sicknesses. A mnoho dalších nemocí. And he checked those species. Here you have maize, corn. Tady máte kukuřici. Petrified. Skamenělou. This is Padre Huertas holding a cocoa bean and the banana. Toto je otec Huertas, který drží plody kakaovníku a banán. And he said that those artifacts are 100% cultivated fruits and vegetables. A říká, že tyto plodiny byly na 100% kultivované a pěstované. Here a close-up of the cocoa bean and the banana. Toto jsou detaily z kamenělého avokáda, kaká a banána. That's another fruit from South America, petrified stone. To je další plod
cultivated in an area where you have millions of fossils. Ale zase je to These are all petrified fruits and vegetables. To všechno jsou skamenělé ovoce. He also found bones of giants. This is, how you call this bone? You see the size, which would be in original like this, so this must have been also a much bigger human. Petrified also. So that means cultivated fruits and vegetables petrified, plus human bones, and they found also in a stone plate a human hand skeleton and human foot skeleton, petrified. The Stone Age by geologists of this kind of stone is 120 to 140 million years. Odhadovaná doba odhadované stáří těchto skamenělin je 120 až 140 milionů let a byly v této vrstvě nalezeny jak kosti těchto obřích humanoidů lidí, tak i prostě ty kultivary zemědělské, jednoznačně tedy pěstované ovoce a zelenina. A byly tam i otisky rukou a nohou. And here you have the picture, and we had in the exhibition, we had this original stone, and you can see the hand and the human foot petrified in this stone. A tady vidíte také kámen z tohoto naleziště, kde vidíte kosti rukou a ruky a nohy skamenělé. And here you have the form in the stone of a trilobite. A tady vidíte formu trilobitu v kameni. So you can see exactly the hand, but petrified in the stone. Ale skamenělou jako součást kamene. And that's not all, because also these pieces were found in the same area. V stejné oblasti byly nalezeny i tyto předměty. Petrified bones, skamenělé kosti, showing a kind of animal, do kterých byly vyřezány zvláštní zvířata. Some of the animals have even hand rings. Některá zvířata měla dokonce náramky. This kind of animal is completely unknown. Tento druh zvířat je naprosto nám neznám. Here another one. To je další. And here you have exactly the skull, the top of the skull of such animal. Back. You see, very flat, with big eyes. A tady máte hlavu toho zvířete. This is the skull. It is this size. To takhle velké. But you see the fantastic encarvings. Vidíte tu fantastickou úroveň řezání. These are two animals also unknown until now by science. Jsou dvě neznámá zvířata podle vědců. Petrified with encarvings of faces. Skamenělá s rysy tváře. Animals. Yeah, these are animal bodies. To jsou zvířata. And this is the skull of that long animal. But the scientists don't know yet what kind of animal this was. No, the encarving, this was done by human. This is an animal skull, but this is made. This is made, encarvings. Aha, jasně. Já jsem se ptala, já jsem říkala, že to podobá lidským tvářím, ale je to vytesané do zvířecích kostí. This is fantastic, fine art. Look at it. Podívejte se, jak je to jemná práce. But how many million years ago? Ale kolik milionů let zpátky?
So this is definitely not done by a primitive civilization. Tohle zajisté není produkt primitivní civilizace. Here you can see the flat top of the skull, exactly like on the small bones, the whole animal. Tady vidíte, že tohle bylo vyřezáno do ploché lebky nějakého zvířete. So whenever those pieces would be accepted by the official science, the age dating of human being would be quite different. Když by se to dostalo do rukou oficiálních vědců, tak by tu dataci provedli samozřejmě úplně jinak. In the same area, you have stone and Barrevertas called it archaeoastronomical stone formation. Podle Patra Huertase jsou tohle archeoastronomické objekty. Officially, the age dating is about 1,500 years. Podle oficiální vědy jsou staré 1500 let. But it's definitely much older. Ale je jisté, že jsou mnohem starší. And all these stones were in former days phalluses. Všechny tyto kameny byly původně faly. Destroyed by the Spanish conquistadors. Které poničili španělští konquistadoři. But some of them, they were under the ground. Some of them are up to 8 meters. Některé, které se zachovaly, byly pod zemí, měří až 8 metrů. Very heavy. Jsou velice těžké. And transported over mountains from a distance of 60 kilometers. A byly převezeny 60 kilometrů přes hory. Then this is one piece found in San Agustín in Colombia. Tohle bylo nalezeno v San Agustínu v Kolumbii. When I saw first time this picture, I thought this is from Egypt. Když jsem viděl tento obrázek poprvé, myslel jsem si, že je z Egypta. But it's definitely found in San Agustín, where there are hundreds of stone figurines, and nobody knows which civilizations did this. Ale je to skutečně ze San Agustína, kde se nachází spousta takových figurín a neví se, která civilizace je vytvořila. Also this one from San Agustín. To také se San Agustína. And this does not look like South American Indian face. A i tahle maska, která vůbec nevypadá jako jihoamerický Indián. There must have been another civilization long time before. Tohle musela být mnohem starší civilizace. And last year, I got several pictures from Manuel Palacios, the researcher from Ecuador. Minulý rok jsem dostal několik fotografií od Manuela Palacios z Ekvadoru. Showing one wall like this form. A wall. Aha. Big wall. Na které byla velká zeď, takhle sešikmená. With precise big stones. S přesně řezanými velkými kameny. And they found also very big artifacts. A nalezli tam také velice velké. Like axe, stone axes. Například obrovské kamenné sekiry. And Manuel thought this could be a pyramid. A Manuel se domnívá, že to by mohla být pyramida. In the jungle area east of Quito. V džungli východně od Kita. In the so-called Yanganatis. V takzvané Yanganatis. And he informed the government and they sent some geologists there. Oznámil to vládě a ta poslala geology tam na to místo. Just for a short time, not one day even. Hned během jediného dne. And they decided immediately this is a natural formation. A ty okamžitě usoudili, že to je přírodní útvar. So he asked me if we could do a scan over this area. Takže já jsem byl požádán, abych tuto oblast proskenoval.
And we found not one, we found 3 structures. A my jsme našli nejenom jednu, ale hned 3 stavby, close to each other, které jsou blízko sebe, connected with a huge underground tunnel system. Propojené obrovským podzemním tunelovým systémem. We cannot say if these are really pyramids or pyramidal form. Nelze říci, zda to jsou skutečně pyramidy nebo jenom formy pyramid. But we know these are human-made structures. Ale je jisté, že to jsou budovy postavené lidmi. In an area where there is deepest, very dangerous jungles now. Oblasti, kde je ta nejhlubší džungle dnes. So that means it must be from a time long time ago. Což znamená, že museli vzniknout před velice dávnou dobou. When there was completely different nature. Kdy byla úplně jiná vegetace. And it would fit those species because they are also not pre-Columbian. Post-Columbian. They are not post-Columbian. Yeah. A je to pravděpodobně i ze stejné doby jako tyto artefakty, které určitě nejsou pokolumbovské. Could be the civilization which we call Atlantis, or even older. Mohla to být snad atlantská civilizace, nebo ještě starší? And this also was found in Colombia. We called it the genetical disk. Tohle se také našlo v Kolumbii, my to označujeme za genetický disk. It has a precise round form, this size. Má to přesný kruhový tvar, takto veliký. We got it 3 months before the exhibition 2001 to Vienna, and we did material check. Našli jsme to 2 měsíce před výstavou ve Vídni, která se konala roku 2002 a zkoumali jsme materiál, ze kterého byla vyrobena. It's made out of ludit. Bylo to vyrobeno z luditu. Ludit is a very hard stone, but the structure is like leaves. To je velice tvrdý kámen. Zná někdo lutit, nebo co to může být? Lutit. Má velice plátkovitou strukturu, jakkoliv to je se představuje. And you have here on this side, on 1 o'clock, you have spermians. Tam vidíte, by bylo 1 hodina spermáta. And you have here in this field, you have human egg with spermia and without spermia. A tam, když vidíte, se lidské vajíčko se spermií a bez spermie. These are things which you can only see with very special microscope. A tyhle věci můžete vidět jenom se speciálním mikroskopem. This one and the other pieces you see have nothing to do with any known pre-Columbian culture. Tohle, co se tady znázorněno, se nenachází nikde v těch pokolumbovských civilizacích. This picture was made by a Swedish photographer in the 1980s with a microscope camera inside a woman. Tahle fotografie vlevo dole je z 80. let, švédští vědci ji zhotovili. And it shows like here inside the lady's body. A vidíte, že to odpovídá zobrazeným vajíčkům na disku. But for me the most interesting thing is when we did the material check in Vienna and it was 100% ludit. Pro mě je zajímavé to, že se při analýze ve Vídni zjistilo, že je to 100% ludit. Dr. Distelberger did the checking on the pieces also. Who, doctor? Distelberger, the expert. Jo, doktor Distelberger to potvrdil. And after finishing the testing, the checking, he told me. A poté, co ten test, tu analýzu dokončil, řekl. He said, I cannot tell you who made it,
when they made it, how they made it. Můžu ti říct, že nevím, kdo to vytvořil, jak to vytvořil a kdy to vytvořil. But the only thing I can tell you, we are not able to do the same pieces with the same material. Ale jediné, co ti můžu říct, že my dnes nejsme schopni s tím, že materiálem něco takového vyrobit. You see that this stone structure is easy to break away here. Tady na tomhle úlomku je vidět, jak snadno se tento materiál láme. Or here. But for me the most interesting thing is why this artist, this great artist who made this, he shows one time child, mother, father with very big skulls with their eyes round, and then on the other side he shows male and female with different eyes and different skull form. Divná věc pro mě je ta, že tady vidíme matku, otce a dítě s obrovskými deformovanými z našeho hlediska lebkami a očima, ale dole vidíte matku a otce s jiným typem lebky a očí. And here you see surrounding the fetus in different age. A tady na okraji v tom pásu vidíte vývoj zárodků v různých fázích. It looks like a kind of genetic manipulation. Skoro se zdá, jako kdyby tady byla znázorněná genetická manipulace. This is from the same material. It's a kind of weapon. Tohle je z téhož materiálu, druh zbraně. This form from Lydite is impossible to make because the structure would break automatically. Tohle je v podstatě nemožné vyrobit, protože při výrobě by se materiál okamžitě zlomil. Each piece is completely designed on the golden, how you call it? Golden mean. Yeah. A všechno vlastně ten plán je, ta kompozice počítá se zlatým řezem. Every piece, never mind how big your hand is, it fits exactly your hand. I mean, it's a perfect design. A každý ten kousek, bez ohledu na velikost, perfektně sedí do ruky. Here another piece. To je další kousek. But always connected with a kind of animal form. A vždycky tam vidíte prvky zvířecí podoby. Here the front and the back side. Tady vidíte přední, ze předu a ze zadu. Female with child and male. Žena s dítětem a muž. These pieces are this size. Tyhle kousky jsou asi takhle velké. And if you put this finger here, it completely comes into the form, and then you can hold it like it's like your own fingers. You can get any point. Když si to položíte takhle na palec, tak to můžete okamžitě příjemně držet. We think these are kind like medical instruments. Sedí to perfektně do ruky, asi to budou lékařské nástroje. Here all these pieces are not bigger than this size. Všechny tyto kousky nejsou větší než 10-20 cm. Especially this round form with Lydite would be quite impossible. Zvláště tento kousek vyrobit z Lyditu dnes byl možné. Again here, precise design. A tady vidíte přesná kompozice. Also this one. I u tohoto. Here you can see that each of the pieces has a perfect form. Tady vidíte dokonalou formu každého z těch kousků. How to hold the different pieces. Tady vidíte, jak sedí do ruky různé kousky. And this and the next piece we think was done by a very, very high civilization for a primitive civilization.
A tady se domníváme, že tyto dva kousky byly vyrobeny vysokou civilizací pro účely nižší civilizace. This is front and back side. Ze předu a ze zadu. You can see the mother's head Vidíte matčinu hlavu and the baby. a miminko. The baby's head is strangled. Hlava dítěte je uškrcená. So it means it shows for what to use this instrument to cut the mother's line when it is the danger of strangulation of the baby. Jako kdyby tam byla zakódovaná instrukce, pro co se ten instrument používá, to znamená při porodu, když se dítě škrtí pupeční šňůrou. Když se provede císařský řez. And this one we tested with doctors in Vienna. Tohle jsme testovali s lékaři ve Vídni. It shows the vagina and the baby's face coming out. Tady je znázorněná vagína a hlava dítěte, která z ní vychází. So on this side, you can only put this finger inside. A na té druhé straně můžete do toho vložit jenom palec. And you can hold it only with two fingers. A můžete ho přidržovat jenom dvěma prsty. And it was helping when the baby could not get out of the vagina. A pomáhá to při porodu, když dítě nemůže být z vagíny. And the doctors tried it, they were holding it. A lékaři se snaží dítě pomocí toho vytáhnout. And they said it would be even safer than our instruments we are using today. A podle lékařů je to dokonce bezpečnější instrument než dnešní používané při porodu. Why? Because you cannot force with power. A to proto, že tam nemůžete vynaložit nadměrnou sílu díky tomu úchopu. So you really can help safely and softly to leave the baby with the mother. Velice citlivě a ohleduplně můžete vytáhnout dítě při porodu ven z těla matky. So these are really high sophisticated instruments. Takže jsou to opravdu důmyslné instrumenty. Found all in Colombia. Všechny se nacházejí v Kolumbii. And not one piece is connected to any known pre-Columbian culture. A žádný z těch kousků nesouvisí nějak s tím, co známe z těch postkolumbovských kultur. So the oldest known civilization is Valdivia civilization. Valdivia. My známe valdiviánskou civilizaci. Between 4 and 6,000 years. Starou asi 2 až 4 tisíce let. So these pieces must be at least older than 6,000 years. Takže tyto kousky mohou být přinejmenším staré 6 000 let. So there existed in South America already before 6,000 years an unknown high civilization. Takže v Jižní Americe před 6 000 lety musela přinejmenším před 6 000 lety musela existovat neznámá civilizace, velice vyspělá. And also these pieces in a perfect, precise design. Tady je příklad dalších velice přesně designovaných instrumentů. In the same area, some other very interesting pieces. V téže oblasti se nalezly další zajímavé kousky. This is, for example, an artistic masterpiece. Tohle je například umělecké dílo. Because it shows a kind of elongated skull with a smiling face. Tady vidíte prodlouženou tvář usmívající se. And on the bottom is a crocodile. A dole je krokodýl. And here is another animal face. A tady je další zvířecí tvář. And on both sides unknown symbols. A na obou stranách se nachází neznámé symboly. This is the other side. Ruch, nebo druhá strana. Then this is the front and the back side of another interesting stone.
máte rub a lít dalšího zajímavého kamene. Showing unknown writing. S neznámým písmem. Duality, male, female. S dualitou mužského a ženského principu. But on the other side, 4 beings like frogs. A na druhé straně 4 žábapodobné bytosti. And this unknown writing A toto neznámé písmo we found on stones in Ecuador, nacházíme na kamenech v Ekvadoru, Colombia, Kolumbii, United States, Spojených státech, France, Francii, Italy, Itálii, Malta, na Maltě, Turkmenistan, v Turkmenistánu, Australia. Austrálii. That means there must have been a global civilization or at least global contact in the very, very past. Čehož vyplývá, že buď tady existovala globální civilizace, anebo byl tady kontakt mezi civilizacemi v globálním měřítku. Also this piece, very wonderful done, with a strange face with horns, and on the other side it's an animal. Tady je velice pěkně zpracovaná tvář s rohy a dolní části se zvířetem. Professor Gutierrez told me that the pieces before and this one have very, very strong energy. Profesor Gutierrez mi řekl, že tenhle kousek má velice silnou energii. And usually I don't feel energy. Obvykle necítím energie. But when I was handling those pieces, making the measurement and photos and everything, A když jsem v rukách držel tento předmět, abych ho změřil a podobně, in the night I woke up. v noci jsem se poté zbudil. It's cold in the nights because Bogota is quite high. Bylo velice chladno, protože Bogota leží vysoko. But I was sweating and my heart was going like a machine gun. A já jsem se potil vedrem a srdce mi bylo jako o závu. I was really scared. I thought I'm getting a heart attack. A já jsem se opravdu bál, že budu mít infarkt. Since that time when I handled those artifacts just very quickly. Od té doby s těmi artefakty zacházím jen tak zběžně, nedotýkám se jich zbytečně. This is the reverse side of this stone. Tohle je ruko tohoto kamene. And now short trip to Ecuador. A teď si uděláme krátký let do Ekvadoru. 1984, they found, while gold digging in an underground tunnel, over 300 pieces. V roce 1964 našli tunel s 84? and how many? Over 300. Kde bylo nalezeno asi 300 artefaktů. This is a quartz stone. Tohle je křemen. 350 kilo. Který váží 350 kg. You have a natural quartz line in the stone. Tady vidíte přirozené linie. And all the other lines are in carvings. A ty ostatní linie jsou ovšem vytesané. And you can see the world map on it. What you can see? The world map. World map. Aha, je to vlastně mapa světa. Because here you have Italy, Greece, Mediterranean, Saudi Arabia, India. Jo, tam vidíte Itálii, Peloponeský poloostrov, Arabský poloostrov a India. Peloponeský. India is bigger than in our days, and you know after the big tsunami they found in the sea also sunken cities. Tam je ta Indie. What did you say about India? Sorry. India on this map is bigger than it is today. Jo, Indie je tam větší než dnes, protože ještě nebylo těmi tsunami smeteno část toho. But the interesting thing is that in the Middle East you have an inlay of an eye in the natural quartz line. Podivuhodná věc je ta, že na Blízkém východě máte tam vložené oko právě v tom nepřirozené linii.
And this quartz line is passing the Mediterranean. Je to na té linii skřemene, která prochází Středomoří. Here a close-up. Tady A close-up. závěr. Detailed picture of the eye inlay. Then the quartz line passes the Atlantic Ocean. Ta přirozená linie prochází Atlantským oceánem. You have here a continent which does not exist in our days. Tady je kontinent, který dnes neexistuje. Then the quartz line is going down to the Bay of Guayaquil. A potom pokračuje linie na zálivu Guayaquil. You have an inlay going to the north. Tam je zase něco vloženo, co vede na sever. A round inlay. Kulatá vložená tam. And this is exactly the place where the 350, over 300 pieces were found. A přesně na tomto místě bylo nalezeno přes 300 kousků. And this is also the place where most probably the best water on earth is a well. The best water on earth is here in a well. Aha, je to pravděpodobně místo, kde se nachází, kde pramení nejlepší voda. The water has gold and silver in nanomicroscopic form. Když ji zkoumáme mikroskopicky, vidíme, že má stříbrnou strukturu. And it has 1.5 million bovies. A má 1,5 milionů bovisů, což je teda měrná jednotka. One of the most interesting. La Mana in Ecuador. La Mana in Ecuador. One of the most interesting artifacts found there is the pyramid with the eye. Nejzajímavější artefakt je pyramida s okem. The pyramid has 13 steps. Na ní je 13 stupňů. And it looks exactly the same like on the $1 note. A vypadá úplně stejně, jako vidíte na $1 bankovce. When I showed this artifact in several presentations, když jsem tento artefakt na několika prezentacích ukázal, people were writing in the internet, lidi psali na internetu, be careful, this guy is an Illuminati. Dejte si na něj bacha, tento chlápek spolupracuje s neo-iluminátama. But all these artifacts are at least older than 10-12,000 years, so they don't have anything to do with Illuminatis. Ale tenhle obrázek, nebo tento artefakt je minimálně 10-12 tisíc let starý, takže s Illuminati nemá nic společného. If you put the pyramid and other artifacts from this collection under black light, the eye is shining very strong. Black light. Když použijete na obrázek černé světlo, tak strašně silně vyvstává to oko. Vypadá to, jako že září. The normal color is gray, light gray. Normálně má světle šedou barvu. And on the bottom, you have this unknown writing which we found all over the world. Na spodu vidíte toto neznámé písmo, které nacházíte všude na světě. There was only one man who could translate this writing. Existuje jenom jeden člověk, který je schopen přeložit tento nápis. And his translation of these letters was, the Son of the Creator comes. A překlad zní, syn stvořitelů přichází. May I comment? Yeah. There is one letter which is known and it is symbol of Masonry. It's the second from the left. Já jsem chtěla dodat, že tam je jedno písmeno v uvozovkách známé a to je druhý znak, což je symbol zednářský. This one? Což je zajímavá korespondence s tím tvarem pyramidy. No, but when I showed, and here you have the Orion constellation in little gold plate inlays. And tady máte také souhvězdí Oriona, které je vykládané zlatem. And one day I got a telephone call from a professor in the United States.
Jednoho dne mi zavolal profesor ze Spojených států. And he was telling me that he was watching this presentation, showing this picture with his friend, a professor from North Africa. A říkal mi, že tuto prezentaci sledoval se svým přítelem, taky profesorem ze Severní Afriky. And this professor from North Africa told him that it looks like their old writing, and he could translate one letter which means sun. He could recognize. A ten mu řekl, že se to hodně podobá jednomu prastarému písmu z té severoafrické oblasti a že by byl jedno písmo schopen přečíst, a to je slunce. He was Tuareg. Byl to Tuareg. So that means Tuareg also in connection in my research with the former civilization from Atlantis. Takže je možné, že Tuaregové mají jakousi spojitost s těmi starými civilizacemi staršími než Atlantida. Here you can see on this stone how to hold the pyramid. A zde vidíte, jak se pyramida má držet. You put the pyramid on your right hand. Položíte si ji na pravou ruku. And you put your left hand on top. A levou ruku dáte na její vrchol. This is a stone, and you have here one person sitting, holding the pyramid. Tady máte kámen a vidíte osobu sedící, která drží pyramidu. He has something like a flat helmet on his head. Má jakousi plochou helmu na hlavě. With a kind of an antenna going up to this object. S jakousi anténou mířící na tento objekt. From his eyes, rays are going out, and here you see two boat people. A z očí mu vycházejí ty paprsky a vepředu před ním jsou dva uklánějící se lidé. And here you have the helm. Tady máte helmu. And you can see that here is something broken away. A tady vidíte něco si vylomeného. Then also from the same finding, one big jade cup and 12 little jade cups. Tady ze stejného naleziště pochází i tento velký pohár a několik malých, všechno z jadejtu. On the little cups you have numbers. They are looking like the Mayan numbers, but they are different. Na těch malých pohárcích vidíte číslice, které se podobají majským číslicím, ale jsou jiné. And here you have a star constellation inlay. A na velké máte vykládaná souhvězdí. You have the belt of Orion. Je tam Orion. The Pleiades. Plejády. This jade cup inside is very magnetical, outside not. Vnitřek těchto jadejtových pohárů je velice magnetický, ale zvenku magnetické nejsou. And every geologist say this is impossible because if the jade has iron material, it must be magnetical from both sides. A podle geologů je to nesmysl, protože pokud obsahuje jadej železo, má být magnetický pohárek jak zevnitř, tak zvenčí. Outside the only point which is magnetical is exactly in the center of the three stars building a triangle. Zvenčí je magnetický ten pohár jedině na 3 místech, které tvoří ten trojúhelník. Here you see a close-up of the star constellations. To je detail těch souhvězdí. And only in the center of the three big stars it's magnetical. Aha, jenom prostředek mezi těmi 3 body, 3 hvězdami je magnetický. And if you put this jade cup under black light, also the inlays are shining very, very strongly. Vystaven černému světlu září pohár takto a hvězdy vystupují. Every cup is different size. Každý pohárek má jinou velikost. But we filled all 12 cups plain with water and put them into the big cup. My jsme všechny malé pohárky naplnili vodou a naplnili jimi ten velký pohár. And the big cup was plain filled.
a bylo to přesně, ten byl přesně plný. You see, the numbers, they look like the Mayan numbers, but they are slightly different. Vidíte, že čísla se podobají majským číslicím, ale jsou odlišné. Then one jade plate with the same star constellation inlay like on the big cup. A tady je taková deska jadeitová se stejnými souhvězdími jako na poháru velké. And two figurines looking up. A dvě postavy se dívají vzhůru. And also the inlays are very strong, shining if you put it under black light. Ta vykládaná místa září. And the last interesting piece is a hard form stone, but broken away here. Tady vidíte další kousek, který je ze strany vylomený. The color of the stone is brown. Kámen má hnědou barvu. Changing to black, which is in nature not happen. Mění se v černou, což se v přírodě nestává. And if you look at this face with the closed eyes, když se podíváte do té tváře s zavřenýma očima, the mouth, nos, the part, bratka, and long hair, dlouhé vlasy, it looks exactly, or many people say it looks like the shroud of Turin. Vypadá to, jak mnozí říkají, jako turínské plátno. Now if we would be popularity to make sensation, we could say maybe we have the Graal, the Holy Graal, because we have one big cup and 12 little cups. Kdybychom byli lovci senzací, tak řekneme, ano, našli jsme svatý grál, protože tady máme jeden velký, 12 malých. We have the pyramid with the eye. My máme tady pyramidu s okem. And we have a hard stone showing the face like on the shroud of Turin. A máme tady tvář, která se podobá jako té na turínském plátnu. No, because all those pieces must be older than at least 10,000 years. Ale není tomu tak, protože všechny tyto kousky jsou starší 10 000 let. So I hope you found something interesting. If you have questions, I might be here a little bit longer, but Monica has to take the bus. So I thank you very much for your attention.